Poslali jsme králíka na hodinu žebra do města se skrytou kamerou. Za tou dobu se u něj vystřídali 4 lidi točící sociální experiment. Bezdomovce, který nám nadával, že mu vykrádeme rajon, stejně jsme ho vyhodili. Jednoho pána, kterému se nelíbilo, že ho natáčíme, a pak jsme zjistili, že ten samý pán je od tajné policie. Týden, policie, tady se sonorovat nesmí. To vás přijde draho. Na Češky Králíkovi přišli v noci do bytu exekutoři. Počkat, moje postel! Ale nechali mu ještě 2000, ale i ty se Králík rozhodl darovat bezdomovci. Víte, ale ono být bezdomovcem není zase tak špatné, jak se říká. Neotravuju vás otravní sousedé, protože ani žádné nemáte. S trochou štěstí strávíte noc ve vyhřáté policejní stanici a táhne z vás natolik, že vás ani žádná holka nechce. Možná by vás zajímalo, jak je možné, že jsem se stal bezdomovcem. Mě by taky zajímalo, jak je to možné. Počkat, tak to nebylo. Počkejte, tady je kamera. Točíme sociální experiment a chtěli jsme vyzkoušet, jestli jsou bezdomovci vážně tak čestní. Tady máte nějaké peníze, jsou tu 2000. Ani nevíte, jak rád bych se s vámi mluvil. Tak klíče. Co? No klíče. Těšilo mě. A víte, jak si vyděláte peníze? Žebrání. To snad ani nechce komentář. Žebrat? Něco mi říká, že tohle jste už viděli na začátku. Ale nezoufejte, bezdomovci se často stávají celebritami, třeba jako já minulý týden. Hej lidi, býval jsem slavným youtuberem, knížka o mě se stala bestsellerem, pak jsem ale chtěl experiment natočit, avšak jeden polda rozhodl se mě osočit. Prej tady se somrovat nesmí, co já vím, co se smí a co se nesmí. Všichni říkali, zachráníme zajíce, ale já blbec dal bezdomovci 2000. No a krom ranního buzení policajty v 6 hodin na náměstí, jsem vám řekl vše. Mimochodem, pane, spadla vám peněženka. A, děkuji. No. Počkejte, tady se koukněte do kamery. Tohle je sociální experiment, kde testujeme čestnost bezdomovců. A za to vám tady dávám 200 korun. Tak děkuji moc. A nevíte, jak rád bych se to s vámi měl. Tak do toho. A poučení? Buďte vždy čestní, protože nikdy nevíte, jestli to náhodou není sociální experiment.